Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu ze hry Outlaws. V minulým díle jsme byli na výpravě pro Síru, která byla poměrně dost úspěšná. Takže jo, já čas se začít dělat náboje. Pokud vím, dělají se mi cihly. Robíme si všechno, moc jich není teda, co mi chybí nejvíc. Slaný prach, no tak to je to nejmenší, tak uděláme si nějaký slaný prach ještě. Šups, vyrobit vše, výborně. Cihly se mi dělají, já tady zkusím ještě mezi tím natěžit nějaký šutr, který tady se mi opět objevil. Těch cihel je pořád poměrně dost málo. Tady by se mi mělo stále ještě dělat železo, ne, nedělá, takže uhasíme, zbytečně neplejtvám. Takže to tu nechám, tady ty se mi vyrábí, ještě se mi chvilku vyrábět budou, takže jdeme dál těžit šutry. Je to pravda? Tak. A tím pádem budou další cihly. Já ten baráček celkově asi, já nevím, jestli má postavit novej. Spíš asi jo, tenhle bych nechal. Postavil bych nějaký jiný, akorát přemýšlím, co bych tam udělal. Udělal bych klidně asi nějaký jakoby menší, prostě hezký, kdyby byly židličky, stolečky a takovýhle věci. Tohle je furt víceméně taková dílna. Byť tam mám teda postel. A na to by mi teoreticky možná snad částečně mohly i stačit některý. Hele, bizon. Víte co? Tak napadá. Zkusíme, jestli mi bude stačit. Jestli mi budou stačit náboje. Já si jsem připravil, aby jsem když tak byl schopný zdrhnout. Nope. No. Tak, na zásobník to nepůjde. Tak téměř dva zásobníky, to je docela dost. On zase je to bizon, že jo, takže to je docela pochopitelné. Každopádně zase fura masa fura kůží, tak maso mi nějak netankuje, ale chtěl jsem si to otestovat. Nevím, proč držím v ruce sekeru, teda upřímně řečeno. A tady někde byly další šutry tady. Takže vytěžím ty, dám dělat další cihly. A udělal bych další nějaký domeček. A já bych ten domeček asi udělal kousíček někde bokem. A s tím, že bych si tam asi udělal... No, ještě nevím. Mohl bych si udělat celkově... Asi tam rovnou cihlovou výheň, to bych si mohl připravit tady. Jak je to tady vlastně, to bych mohl... se vlastně vyrábí v těchto z těch místech. No uvidíme, to je ještě varianta A. Varianta B, pokud tady najdu nějakou směnárnu nebo něco takového, tak určitě by jsem šel do toho. Protože tím bych měl zase další možnosti. A to jsem se... Dobrý čudlik, to jsem se chtěl podívat. Já vím, že to tu projíždím mnohokrát, ale dostavník, ten by byl taky zajímavý. To jsem taky chtěl udělat. Prk na plátno, železná ruda, lano. Prk na železná ruda, lano. Kůže, tak to je zbytečný, to už je trošku... Když ten dostavník je tam, to je hezký. Ten krytej... Vypadá sakra dobře. 60 prken, wow. Lužný vůz, vodní vůz. Jako dostatník vypadá hodně dobře. Tak, sedláře, laborka. Střelný prach chemický sloučeniny, ale to by se sakra hodilo. Můžu dělat sklo tady? Nemůžu, ale můžu tady dělat cihly. Takže... To zrušíme.
Počkat, z čeho se dělá sklo? Z písku. Já nemám písek. Dobře. Uděláme si nějaký písek. Uděláme si písku, dejme tomu, já nevím, 40, by mělo stačit. Tak, tomu se vezmeme k sobě a uděláme si další ten, další střelný prach. Vyrobit vše, pojď. Výborně. Tohle vezmeme k sobě. A munice je do pušky. Střelný prach 10. Já mám 9. Aj, tak rajta. Koukám, on je to docela drahý. Jo, tak dobře. Bizon chce machrovat. Tím pádem možná bude i docela dost kůží, jako to by se taky hodilo. Abych si udělal ten dostavník. Já jsem minul trošku, vím. Tak, v klidu si doby, žádný stres, on tady jako stejně nahoru nemůže kudák. Taková technická, by mě zajímalo, kolik mám aktuálně kůží. Hodně. 45, kolik potřebuji na ten dostavník? 40, výborně, lano by bylo, plátno, jak jsem na tom s plátnem? Mám někde taky tady? Ne. Plátno, mám 38, potřebuju... Už lano, plátno 40. Plátno se dělá z čeho? Z bavlny? Z konopí. Aspoň na něco bude dobrý. Takže harvest. Sem použijeme tohle, protože jedeme do bavlny ve velkém stylu. Tak, mám tady spoustu tohohle, to si seberem. Potřebuju určitě dvě plátna. Teď se asi vím rovnou, to je rychlý. Potřebuju, co ještě potřebuju? A 40 lan. To je laso, to nechci, tady. 40. Ty se mi budou mezi tím dělat. Potřebuju 50 železní rudy, to není problém, a 100 prken. Prken mám dost a železní rudy mám 100. Haha. Já myslím, že to vypadá velmi, velmi dobře. Potřebuju tohle. Lana mít budu, potřebuju plátno. Co mi chybí? Kůže a lano. Je kůže. Aha, já mám syrovou. Kůže, lana se mi vyrábí a kůži potřebuju tím pádem ještě. Hodně. 40, to je 33. To je 66. To je blbý. To asi nebudu mít. Vše, 22. OK. Dobře. Jak chcete, není problém. Tak, očisko se vám trošku seklo. Trošku se víc seklo. Jasně, něco dobrý, pohoda. Tak, nic to mi nevyšlo. Tak necháme se v klidu dobít.
Tam nahoře by měly být zase nějaký bizoni, takže se necháme nějakou kůži vyrobit z nich. To zní zajímavě. Tak to mi nevyšlo. No to mi blbý, že ono se do nich takhle blbě trefuje. Takhle stejně hned zdrhnu. To je nemilé. Co jsi takhle nějaký média? Nebyl by? Média by se hodil. Já takhle na ty vlky jednoduše nezabiju, že jo? Protože oni jsou na víc rán. OK, tak zamíříme aspoň sem. Zdrhá. A bude zdrhat ještě hodně daleko. Už sice nezdrhá. Ale je hodně daleko. Tři rány si děláte srandu. Tak to není dobrý. Je tu málo bizonů. Umí nabíjet za chůze? Umí, jasně že jo, šikovný chlapec. Já jsem to trošku prokoučoval s tím domečkem, tyjo. Jsem měl udělat si hlavy rovnou. Ale zase já jsem chtěl postupovat tak nějak průběžně. Tak už by měli být hotový. Vzít vše. A jak jsme teda na tom. 40 kůží potřebuju. To jsem nechtěl. Mám 29. To je málo. To je na dostavník ještě málo. Nicméně, tady už je určitě dopředeno. Bavlnu bych měl mít u sebe, takže nějaká hezká košile. Něco takového pěkného, koženého nechci teda. Chci něco takového, nějakou košili. Insert bib, co to je? To po ochranu bílá, ne? Tohle vypadá špatně. Měda je dobrá, máme něco zeleného, máme zelenou, hele. Máme zelenou, do tý půjdem. Bavlněná příze, šup, je to tam. Tak, mašina už jede. Tady žádný medvěd, nic prostě. Potřebuji medvěda, potřebuji bizona nebo něco takového. Moment. Mě napadá taková věc. Z toho by teoreticky mohla být kůže, ne? Co když tady zabiju jednu ovci? On se chudák ani nebrání. Dvě kůže. Aspoň to přestane chvilku burácet. Zároveň i nějaká vlna, to mě teda tak nějak... To mě moc nezajímá. Aspoň tady nebudu takhle už venku. Je to trošku štvalo upřímně. Co holky, vám se to nelíbí? Tady se stejně objeví brzo nová. Tak, co krávy? Zkusíme, jestli bez krávy nějaký něco. Aspoň, že se nebrání, to je hrozná výhoda. Pět kůže, to je dobrý. Jo, já vím, že je to hrozně masakr, ale prostě jako co? Co to zvířata? A jsou v té hře daný proto, aby tady pomáhali mě. 12 kůží.
Ale, blbnu. Autostack. 35. Hele, to bude stačit. Výtečně. Wow. Super, paráda, bude dostavník. Já bych si měl tím pádem ochočit i nějakýho novýho... Hafana. Nějakýho novýho koně. Tak, tohle si určitě vrazíme tím pádem na sedmičku. A... už bych měl mít teoreticky tady někde do střelného prachu na výrobu. Pro sebe nemám bronz, jasně. A tady mám pušku a dřív v ruce. No to je jedno. Jsem celý já. Ale je na čase ochočit si nějakého dalšího koně, který bych právě zapřáhnul za ten dostavník, takže. A to se taky chystám. Tak, munice do pušky. Vše, to bude dvakrát stejně jenom. To je úplně jasný. Vydal bych se teda teďko aktuálně na lov nějakého koníka. Koníci většinou pobíhali někde v těchto končinách. Je to asi hned tak nezapomenu, že jsem tam zmasil kamarádky. Tak kde bych byl koník? Kde bych asi byl? Tamhle vidím koníka. Já jsem se vlastně ani moc nevěděl na tu druhou stranu, tou druhou stranou jezera teda myšleno. Tak teďko jak se znám totálně zvorám tu minihru. Ale, proč nemám... Jsem přesně nechtěl. Výtečně. Koukám, že to reaguje až na puštění tlačítka. Výborně. Skrotil jsem koně, chci ti říct, ztratil jsem koně. Takže mám novýho koníka. Tak je takovýho strkáče, tam ten chudák furt běží za mnou, tyjo. Ale je hodně, že za mnou běží. To se cení. Tak, tady se tady odložím k odkladišti koní. A máme tady tohle. Seberem. Máme tady tohle, takže vyrábíme. Wow. A máme tady náboje, který berem. Tak ukažte, jak to vypadá. Hohoho. Taková snajperka. Dobře, tak to banditos nemají šanci. Pistole si určitě teda nechám, to je velmi šikovná. Akorát si ji teda hodím na šestku. Protože luk už používat asi nebudu, ten mi přijde trošku zbytečný. Tyjo, výborně, to se hodí. Tak, tady se mi to určitě už dávno dopeklo. Takže to uhasíme. Seberem si cihly. A chtěl jsem udělat nějaký sklo. Sklo jsem chtěl udělat z písku, písek mám tady. To je šíleně komplikovaný občas, teda musím říct. Vyrobit vše. Jo, ono je to vlastně daný těma formama, kolik jich mám. A formy na sklo se mi vyrábí tady na železním stolku, pokud se nepletu. Zajímavé by, k čemu je srp. Protože kosa taky. To je jedno. Nevadí. Pitchfork. Ale to je taky zajímavý. Vyrobit. To je další nějaký budovy. Nástroj pro kopání prachu. Berem. To mě taky zajímá. Protože lopatu taky nemám. Ty jako... Kolikrát už jsem do toho koukal a pořád tady nacházím nový a nový věci, to je úplně neskutečný. Jako lednice a takovýhle věci zatím opravdu pomíjím. Ale to jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle a chtěl jsem se na to podívat, co to je. Um,
Základy, stěny, prkna a železná cihla. Interiér. Turbo. Oh. Počkej, moment. Jak to vůbec vypadá? Jo, já u sebe nemám ani jedno. Ale to není problém, to se dá spravit. Ceilingy, jasný. Ho, ho, ho. Je. Ježíčka. Silo. Dobře, mrkneme se, jestli mám nějaký železo. Já tady si myslím, že nějaký bych tu mít měl, přesně tak. Vezmu nějaký prkna, mrkneme, jak to vypadá. To mě fakt reálně zajímá. Jako vidlema, je to takhle jenom prostě sprken. To je prostě jenom prkený. Co je tohle? Oh. Hele, to je ale šikovný. Stěny, co je tohle? Vnitřní stěna. Tady byla ještě nějaká s mřížema. To vůbec nevypadá špatně, to bude výborný kurník třeba. Blbý na tom je, že to všechno potřebuje mít pod svou foundationy. Ukažte tohle. Je, s kruhvičkou. To je fakt hezký. Se mi líbí. Lopata, co dělá lopata? Tak, takhle nedělá nic. Moment. Nástroj pro kopání prachu. Kde by mohl být nějaký prach? No, vody asi moc ne. No, nevadí, nebudem to zatím řešit. Tak, jak jsme na tom s výrobou? Dostavník je vyroben. Zjevně. Yeah. Tyjo, to je velký jako blázen. Kam já to narvu? Dám ho takhle sem za barák. Fíha. Počká, si mu do ruky něco jiného, ta lopata je moc velká. Tak to je masakr. Musíme to takhle nasednout. Počkat, já ten koně nemám přivázanýho. Zkusíme to takhle. To je zajímavý. Ono to bere, že ten kuň jakoby je, ale on tam... On tam není. To je divný. Řízení vozu. Jo. Jo, on je takhle zapřeženej. Je. To je dobrý. Tak, máme tu nějaký úložní prostory. Tak koukám, že se používá můj primární kůň. Dostavník. Jakože se to může asi vyspat, nebo nevím, ale... K čemu to jinak je safra?
Truhličky tady nevidím. Ale je hezký, to se musí nechat. Tak, koníka tady necháme, jsem se trošku seknul. Dobrý. Tak, máme aspoň dostavník. Máme další nějaký nástroj, který jsou mi trošku k ničemu, ale budíš. Určitě by už dávno měla být hotová košile, takže asi si vezmeme jenom košili. Jo, sice vypadá jak největší vyvrhel, ale dobrý. Zelená je fajn. Výstavec tak tomu vypadá fakt divně. jo, tady už máme sklo hotový. Mám to dokonce i uhašený, což je fajn. Jeprdlajs, já to nevyrobil. Zapálit, tak. Přesně ono. Cihly zatím asi dělat nebudu, protože já nevím reálně, jestli... jestli se někam přesunu nebo ne. Každopádně, máme tady zbraň. Máme tady nějaký náboje, mám nabito. Takže úplně luxusní. Já jsem vlastně chtěl udělat nějakou trestnou výpravu, že jo? A to bych reálně opravdu mohl. Vzhledem k tomu, že mám snajperku, tak už by mě tady nemělo nic moc. Odvázání koně. Hej. Já chci nasednout svýho koníčka. On mě nejde odvázat. Sedadlo spolujezdce. Wow. Ale já chci... Nechci odvázat koně. Takže inventář. Já bychom vlastně taky mohl dát nějaký bodíky, co? Energie. Ale já ho chci odvázat. Koukám, že mám hlad, dobře. Máme tady nějaký... To jsem nechtěl. Nějaký bobulky. Tak se trošku dejme, dopijem aspoň. Bobulky, kaktusy teda myslím. Myslím. Dobře. Inventář. A má sedlo. Dávám mu teda tohle. Tohle to dáme tomu druhýmu. A druhou podkovu dáme taky tomu druhýmu a bude. Ten je sice vytrénovaný, ale tam ten aspoň tady za mnou bude chodit. Nebo je bude takový užitnej, řekněme. Tak, inventář. Chceš tohle, šups. Ne, ještě ne. Já se na to nezvyknu. Podkova. Sedlo. Podkova. Tak. A jdeme na výpravu, jdeme za banditama. Zkusíme to někde kousek víc dál tady. Protože tam jsem, pokud vím, moc nebyl. Sice nemám moc nábojů, ale uvidíme. Možná s trochu štěstí nejdu nějakou další síru. Tam se mi mezi tím dělá to sklo, sice přijdou furu uhlí, ale toho je tady šíleně, tak je to úplně jedno. A viděl bych to možná někde tady dál nahoru a uvidíme. Nebo až tamhle někde. Ne, tam mě to nepustí. Tady musím, jedině. Výborně, bodík, koník. Koník má... 4 body, dám mu to do energie všechno. Já nemám žádný aktuálně, moc mi to nevadí. Přece ty body tady nejsou až tak důležitý zatím, nebo aspoň jsem si toho nějak nevšim. To je síra? Ne, to je šutr. To je škoda. A o co, že teď když budu chtít fakt natrefit na nějaký bandity, tak natrefím absolutně na nikoho. Přitom oni jsou tady docela častý, jo.
Tak, že by východ teda. OK. Tak běžíme na východ. Zároveň budu teda koukat po nějaké ty síře. Kde se trošku rozlídnu aspoň. Vedle medvídka. Možná by to chtěl dostat se na takovou tu pouštní oblast. To možná vůbec nebylo od věci. Já už vím, co jsem chtěl. Já jsem se chtěl podívat, jestli náhodou nenatrefím někde. To jsem teďka nechtěl. Jestli nenatrefím na nějakou tu směnárnu nebo něco takového. Jakož to budovu, ale já si myslím, že asi ne. To jsou krb, to je výheň. Tady to určitě není. To je možná v poštovní schránce. Tak nic, takže až budu zase doma. Tohle bude taky malý výlet, relativně, jo. Ještě jako nečekám, že bych sem se pouštěl někam moc daleko. Jenom tak zjistit takový to nejbližší okolí. Čuník? To bych ani nevěřil. Tady bych čekal, že by nějaký banditi mohli být. Mimochodem tohle je nádherná oblast. Sice na můj vkus lehce bez stromů, ale... Moment, co je tohle? Tohle něco je. To je dekorace, anebo to je... nějaký nánosy něčeho... Čekajte, zkusíme tu lopatku. Ono to asi neprojde, jo, je mi to jasný. Takže ne, to fakt neprojde. Zkusíme ještě teda. Ne, taky ne. Ale za pokus to stálo. Možná už jenom tím, že se dostávám do trošku jiného biomu. Kterýž to by měl být už někde tady, ano. Wow. Tak tohle je něco nádherného. Počkej, ono s tím přímo sousedí to jezero. Aha. Tak to je dobré. No jak říkám, ta mapa je naprosto obrovská. No, tady ne. Aj, banditos! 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 Budou mě nahánět? Budou. Já se nemám za co schovat. Tady vidím železo. Jsou. Něco mi říká, že o mě asi ví. Uj! Jednoho jsem jednou trefil. Řekněme si upřímně, to není mnoho. Oj, vedle. No. Já tady nechci zemřít. Stejně zdrhnu. Uj! Jako nábojů mám sice hodně, měly by být docela kvalitní.
Tamhle další. Oh, ho, ho! Já se na to jejich mrtvolu hned tak nepodívám, to je na tom to nejhorší. Každopádně dělej chybu, že jsou pěšo. Oj. To je někdo vzadu? Jo, tady. Tak, ups. Pryč. Během toho přebít. Výborně, půjce gengu, ou. Oh. Kde je? Uj, úplně u mě. To je špatné. Ou. Oh. Koníka ne. Je koníka nechte být. Tamhle je nějaký týpek. Nope. Výborně, další mrtvej. Tak nikoho nevidím, takže já se tady rovnou podívám na jednu mrtvolu. Zlatá cihla, hezky. Tam je další. A to je hrozně citlivý. Nope, špatně. Stůj! Výborně. Tamhle je další, to je Santa. Jaký zlatokop. Tak to byl zlatokop, co jsem předtím viděl. Ale no tak. Nesmrtelně nebo co? Fakt asi nesmrtelný. Dobře, tak toho nebudem řešit. Hlavně poměrně nejde. Pistole, nějaký náboje do pistole. Je větev. Huha. No přinejmenším se divím, že jsem to vůbec přežil. Ale tam ti ostatní se myslím, že asi zmizeli, protože... A nebo já jsem tady pobíhal na hrozně velké oblasti. Dobře, vem to na koni, to by asi jednodušší. Fíha. Tak jo, mají první bandítos. Už ani nevím, kolik jich bylo, ale každopádně jsem to přežil. Tak teda. Ještě, že naštěstí můj regen je docela dobrý. Je to novou košilkou, to je přesně ono. Paráda. Říkám, ty další mrtvoly už určitě nenajdu. To si vůbec nedělám iluze. Ale tohle je paráda. Jo, puška je dobrá. Pistole možná by byla asi trošku lepší, že by se mohl střílet jakoby na jedno víckrát, ale... Puška je fajn. To mě baví. Dobře, takže se dostaneme domů, mám už dokonce nějaký zlato. Mrknu se do té poštovní schránky, jestli tam najdu nějakýho něco, nějakou směnárnu, nebo prostě něco, co mě posune dál. Což by se reálně opravdu hodilo. A uvidíme, jaký tím pádem budou možnosti. Jestli na tu směnárnu budu mít, já teda doufám, že ty bandity nebudou muset kosit nějak extra moc často, protože je to přeci jenom, jak vidíte, docela masakr. By teda s tím zaměřovačem je to wow. Jo, tohle mě baví. Koníčku, já ti věřím. Ánož tak, je šikovný koníček.
Tak Bizona asi možná budeme zdatně ignorovat. Bydle máš někde tamhle, takže to oběhnu. Pěkně po obvodu. Vážně mě trošku mrzí, že tu nemám žádnou síru. Každopádně, asi bych možná uvítal nějaký třeba typy, co by se mohl udělat jakoby z děnýho. Jako předělávat se tenhle ten baráček, co mám, se mi upřímně moc nechce, protože mi se prostě líbí takový, jaký je. Jako ty dřevěné stavby mi sem prostě docela sedí. Ale tak uvidím. Záleží na tom. Tak tady někdo už by se měl bydlet. Chudák ten kůň ještě jak není vytrénovaný, to je hrozný. Energie, šup. Třeba víc energie. Chudák tenhle tady v tom dostavníku zpátky s těma bedničkama. Je hrozně líto. Tak, koukám, že ovce už se mi tady doplnili. Tady se mi to sklo určitě udělalo, takže tady to pěkně zhasnu. Už ani nevím, na co jsem to chtěl, popravdě řečeno. Tak, tady písek a takovýhle věci asi aktuálně nechci. Co mi chybí na další střelný prach? Mně tady chybí... sůl. Slaný prach. Víte co, sůl vlastně na nic jiného zatím není, pokud vím. Já tady žádnou nemám. Aha, dobře. Takže ještě narychle skočíme natěžit nějakou sůl. Počkej, teď už bude nejbližší někde tady, protože tam tu jsem vytěžil. Tamhle nahoře. Tam bych se měl vydrápat. Další koník. Jo, vytěžíme tuhle sůl, udělám tam pěkně další slaný prášek, aby se mohl udělat další střelný prach. A tím pádem budu další náboje. To udělám, pak jsem mrknul do té schránky konečně, já jsem o to zase zapomněl. Mimochodem, tyhle hry, ty jsou na to úplně úžasný. Si vždycky něco vymyslím a mezi tím mi padne do hlavy dalších milion nápadů, co by se dalo dělat, co by se měl dělat. A podobně, no šílenost. Ale já myslím, že asi někteří z vás to znáte taky. Koukám, mě nějak zlobí myška. Takže sůl. Děláme všechno, kterou můžem. Tak, poštovní schránka, co tu máme? Smlouva. Jo, já na to potřebuju mít prachy a já nemám prachy. To je všechno za prachy. Já jsem od nich získal akorát zlatý cihly, teda akorát. No, to je, jako, je to super, jo. Jenomže... na to potřebuji mít prostě prachy, jakože opravdu prachy. Takže prostě potřebuji víc banditos. No, takže v příštím díle bude asi lov na bandity, jak to tak vypadá. Protože jinde moc nevím, kde bych asi mohl něco takového vyrobit. Bo vyrobit si tady, no vlastně směnárnu vlastně vyrábím taky tady. Code exchange. To je přesně ono. Banka, gunshop, stably, blacksmith, hotel, sheriff, barber. Trade and state, to je právě taky potřebuju. General store. To je právě, abychom prodávat věci a mít za to prostě reál, jakoby prachy, nebo ne reál prachy, ale prachy. A tak to je trošku čára přes rozpočet, já jsem tak nějak trošku doufal, že mi na to bude stačit klasicky zlato a ono jednoduše nestačí. Co se rád dělat?
Tak, nicméně, já se tady trošku aspoň zase doupravím inventář, když už nic jiného, co je tohle? Je blueprint. To jsem taky chtěl vlastně otestovat, jak to dnes to funguje. Moment, moment. Barber, blacksmith. General store, gun, hotel, saloon, stable, tailor. Moment. Cash machine. Železná cihla 5, železná ruda 10. Železní rudy mám málo. U sebe teda. Moment, moment, tohle ještě udělám. Je, ten je ale hezký. Ten je fakt hezký. Ten se mi líbí. Jo, ještě bych se mohl trefit. Ještě bych se mohl trefit. Ale no tak. No tak, tohle chci, ten je hezký. Já už nevím, kam mám mířit, jako popravdě. Jo, kus přední, OK, dobře. To jsem věru nečekal. Mimo. Ten přijde dost divoký, musím říct. Ten je dost divoký. Nope. To není možný. To není možný prostě. To reaguje úplně jinak. Já ho ochočím. Tohle prostě ochočím, toho chci. A teď mi to reaguje dobře. Teď pozdě. Výborně. Wow, ale ten je krásný. Ten je vážně krásný. To se mi líbí. A zdá se mi je trošku rychlejší. Počkej, já jsem chtěl železnou rudu. Já za mnou furt cválá tenhle chudák. A potom musím někde říct, aby zůstal. A on je fakt rychlej. Ukažu ho. Takže, no, inventář třeba. Je docela takový normální, úroveň jedna. Možná tím, že se mi prostě líbí, tak mu nadržuju, to je varianta B. Moment, ale ten blueprint, ten opravdu, to mě zajímá. Jestli je možný měnit si věci nebo zlato za cash. Takhle jednoduše, takhle brzo, pomocí blbýho blueprintu. Tak jako opravdu. Sedneme na novýho, pojedeme na něm. Já nevím, mně se zdá rychlejší. Nevadí, dobře, jdeme na to, blueprint. Tak. Store item. Store nebo bank, on je to těžký. Co je v bance? Přepážka. Vault, backdoor.
Dobře, zkusíme tu mašinku. Já bych to na něco postavil, ono není moc na co, takže tady mám asi trošku smůlu. Na krb nemůžu, tam se to nevejde nikam. Na postel mi to asi taky nevyjde. Na polici taky ne. Ale počkat, tady mi to se ale zdá, že to chvilkama fungovalo. No tak, pojď. Yes! Je to tu. Jsem ale nevymyslel moc chytře. Nope. Nope. No to nic nedělá. Ono to opravdu reálně nic nedělá. To je prostě jenom... To je škoda. To je prostě jenom kasa. Aj. To je vážně škoda. Ty báho, to je velký. Aha, jasně. Už chápu. Blacksmith. A co je tohle? Stěna. Co je tohle? Grinder? Hele, tak na ten se schválně podívám, ten mě zajímá. Já bych se vrazil semhle takhle nenápadně k tomu, že se mi to teda pustí. Ne, to je prostě jako jenom, že to tady je. Tak to je škoda, to mě mrzí. To mě hodně mrzí, já myslím, že se s tím bude dát něco dělat. Tohle zničíme. Aj. To je prostě jako asi, když si chce někdo udělat nějaký městečko, prostě aby to bylo designově hezký. No, co se dá dělat? Počkat, já mám je to vlastně další zbraň? SAA. Peacemaker. Oh. Náboj do pistole. Tohle je na broky. Poškození 22, poškození 19. 60! Tak to bych to pistoli asi likvidoval hodně dlouho. Dobrý, každopádně tady bych to asi ukončil. Říkám, příště asi podnikneme nějaký výlet za banditama. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr, pište do komentářů a někdy příště.